Dobrý den, milí diváci. Poslední dobou je v České republice velmi ožehavé téma inkluzivního vzdělávání. To znamená, že děti tělesně postižené i mentálně postižené by měly být zařazeny do hlavního proudu základních škol. Jaká úskalí nebo naopak jaké výhody to přináší? Na to se pojďme zeptat ředitelky speciální školy na základní škole Masarykovy, ale také ředitelů základních škol. Paní ředitelko, právě se nacházíme na speciální škole na ulici Masarykova. Mohla byste nám vaši školu představit v krátkosti? Dobrý den. Nacházíme se v základní a mateřské škole Mohelnice na Masarykově ulici a naše škola má několik součástí. Jednak máme speciální mateřskou školu, která se teďka už nejmenuje speciální mateřská škola, ale děti, které zde jsme přijali, jsou děti s nějakým stupněm postižení. A další součástí naší školy je základní škola praktická, kde se vzdělávají děti s lehkým mentálním handicapem, a dále základní škola speciální, kde se vzdělávají děti se středně těžkým a těžkým, popřípadě kombinovaným postižením. Co se týká vzdělávacích programů, všechny školní vzdělávací programy jsou zpracovány podle přílohy pro mentálně postižené žáky. Poslední dobou je velkým tématem v naší republice inkluze, inkluzivní vzdělávání. V čem vlastně spočívá? Inkluzivní vzdělávání spočívá vlastně v tom, že je požadavek na to, aby všechny děti, děti celé populace, byly vzdělávány společně. Znamená to, děti hlavní skupiny, to znamená děti české, děti cizinců, děti migrantů, děti azylantů, děti se speciálně pedagogickými potřebami, speciálními vzdělávacími potřebami a děti z národnostních menšin. Myslíte si, že je to dobře? Otázka je opravdu diskutabilní. Já se domnívám z pozice své, z pozice člověka, který již řadu let pracuje ve speciálním školství, že inkluze je dobrá věc, ale ne pro všechny. Bylo by na místě zvážit, pro koho je inkluze vhodná. Inkluze v naší republice vždycky byla, je a bude. Vždy se na základních školách vzdělávali děti s různým stupněm postižení. Byly to tělesně postižení, zrakově postižení. Ale narážíme na problém v momentě, kdy budeme mluvit o populaci mentálně handicapovaných žáků. Domnívám se, že právě tato skupina by se neměla vzdělávat v hlavním proudu. Důvody, které mě vlastně k této myšlence vedou, jsou už mnohokrát diskutované a co je důležité, je potřeba vědět, že při inkluzivním vzdělávání může dojít k tomu, že budou poškozeny dvě základní skupiny dětí. To znamená skupina dětí handicapovaných mentálně, ale budou poškozeny i děti hlavního proudu, to znamená děti průměrné, děti nadané, děti běžných základních škol. Nyní máme u mikrofonu asistentku pedagoga paní Danu Hňoubkovou. Jak si dokážete představit vy hodinu inkluzivního vzdělávání? Já už dělám asistentku několik let, tak si myslím, že nějakou představu mám. Já si myslím ale, že rodiče, kteří chtějí své žáky vzdělávat inkluzivně, chtějí, aby chodili do normální školy, i když mají nějaký handicap, spíš touží potom, aby měli další uplatnění v životě. Aby mohli pracovat, aby jejich život měl nějaké naplnění a smysl. A to si myslím, že chybí, i když byla tady předložena nějaká novela zákona, i když se o to politici hodně snaží, ale nenavazuje na to nic, na naše vzdělávání, které si myslím, že už teď je na vysoké úrovni. Jak by tedy vypadala ta hodina, kde by byli zařazeni jak normální žáci, tak i ti postižení žáci na základní škole? Tak já si myslím, že do této doby to nikdo pořádně neví. I když jsem něco četla, něco slyšela, zatím si to nedokáží představit ani odborníci, takže čekáme, co nám to přinese, ale u nás ve škole už pár takových dětí, co teoreticky nepatří ani do základní školy, ani do jiné dříve zvláštní školy jsou a myslím, že to funguje. Dá se to zvládnout, akorát to chce strašnou práci od rodičů i od žáků. Představme si třídu na základní škole, kde jsou právě tito čtyři žáci inkluzivně zařazení. Jak by to v takové třídě vypadalo? Já si to moc představit nedovedu. Mám zkušenosti, když je ve třídě jeden žák s nějakým handicapem. Musíme se s paní učitelkou hodně domlouvat a jsem si vědoma toho, že někdy ji rušíme. Ona mě na to upozorní, snažíme se to korigovat, ale při počtu čtyř dětí
si myslím, že paní učitelka by to zvládla, protože ona je profesionál, ale děti ostatní potřebují taky pomoc, potřebují se rozvíjet a myslím si, že už by to ve čtyřech dětech s postižením ve třídě nešlo. V čem vidíte ten největší problém v tom inkluzivním vzdělávání? Dokázala byste nám říct, proč právě pro tuto skupinu není vhodné inkluzivní vzdělávání? Ano, mozková kapacita každého člověka je nějak nastavená. Tím, že vřadíme děti, které mají mozkovou kapacitu nižší než děti, které jsou bez handicapu, do základní školy prostě tu mozkovou kapacitu nezvýšíme. Ale protože inkluzivní vzdělávání má za úkol vlastně dávat všem dětem rovné příležitosti, budeme muset sáhnout na druhou stranu. My budeme muset a je doporučeno snížit úroveň vzdělávání na základních školách. Což si myslím z druhé strany jako rodič, že je velice špatná myšlenka. Protože vzdělání národa by mělo být prioritou každého státu. Naše děti, naše školní vzdělávací programy běžného vzdělávacího proudu zvládají. Máme inteligentní děti, máme opravdu hlavy, bych řekla, výborné, které se prosazují ve světě. Já nevidím jeden jediný důvod, proč bychom měli snižovat úroveň vzdělávání této zdravé populace. Teď jste nám popsala nevýhody inkluze pro zdravé děti, kteří se učí v normálních základních školách. Jaké nevýhody nebo naopak výhody přináší inkluze pro handicapované děti? Mluvíme pořád o dětech lehce mentálně handicapovaných. Jsou to děti, které vlastně vyšly z tohoto prostředí, z prostředí základní školy, kde zažívali opakovaně neúspěch. Když přicházeli k nám do školy, prošli celou škálu vyšetření a doporučení k tomu, aby byli zařazeni do základních škol praktických. Zde se jich ujali speciální pedagogové, škola je vybavena jak materiálně, tak vlastně je přizpůsobena k tomu, aby jsme mohli vzdělávat děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Tyto děti se vzdělávají v kolektivu maximálně 14 žáků. V každé třídě máme asistenta pedagoga, který vlastně je oporou učitele. Takže práce je individuální, je klidná a hlavně vzdělávací program je zpracován podle přílohy pro lehce mentálně postižené, je zredukován tak, aby žáci učení zvládli. A co je důležité, tito žáci u nás poprvé v životě zaznamenávají úspěch. Takže mnohdy se stává, že vlastně se ze zakomplexovaného žáka se stává žák cílevědomý, sebevědomý a můžu říct, že téměř 100% našich žáků má uplatitelnost na trhu práce. Všichni žáci byli přijati do učebních oborů. Pokud budou ale inkluzivně vzdělávaní žáci zařazeni na základní školy, na normální základní školy, tak ministerstvo nabízí různá podpůrná opatření. Ano, podpůrných opatření je celá škála. Jsou rozděleny do 5 skupin podle toho, jak školské poradenské zařízení doporučí pro to konkrétní dítě podpůrné opatření. Já bych se tady zastavila u 2 podpůrných opatření, které tedy i z hlediska toho, že pracuji několik desetiletí ve speciálním školství, si nedovedu představit, jak budou fungovat. Jedná se o pozici asistenta, takzvaného sdíleného asistenta. Sdílený asistent na základních školách by měl fungovat tak, že ho budou prakticky sdílet žáci z různých tříd. Nedovedu si představit, že by jeden asistent tak, aby dostal práci na plný úvazek, asistoval učitelovi v první třídě u 2 žáků, potom v ten stejný den asistoval 2 žákům ve 3. třídě, potom jednomu v 5. třídě a měl by to stihnout v průběhu jednoho dne. A nedovedu si představit, že by tato práce byla kvalitní a že by vlastně těm handicapovaným dětem pomohla. Určitě tento způsob není dobře nastavený. Druhou pozicí by měl být takzvaný fly teacher, doslova přiloženo létající učitel, v uvozovkách tedy. Létající učitel by měl být právě speciální pedagog, který by pobíhal zase v uvozovkách po škole a radil by učitelům, jak mají pracovat s těmito dětmi, které vyžadují, které mají speciální vzdělávací potřeby. A to podle mě je nepřípustné, nedokonalé a neodpovídá to modelům, s kterými nás seznámovalo naše ministerstvo, když vysvětlovali inkluzi. A dovedete si představit normální třídu základní školy, kde je kolem těch 20-30 dětí, že by ve třídě byly 3 asistentky pedagoga a 1 speciální pedagog? No, to je těžká otázka. Představivost má velkou,
Přírodu si takovou dovedu představit, ale nedovedu si představit výsledky vzdělávání. Opakují se, žáci běžného proudu by nedostali tolik informací, které mají dostat. Nemohlo by se s nimi pracovat v plném rozsahu tak, aby zvládli vzdělávací program základní školy. Stejně tak, jako žáci mentálně postižení by neměli tolik prostoru na to své pomalé zpracování svého učiva, tak, aby ho zvládli. Navíc tyto děti jsou velmi často neklidné, takže by rušili ve třídách, povídají si o plnění úloh, mají potřebu přemístěvat, mají potřebu relaxace. Prostě ty speciálně pedagogické metody jsou úplně jiné než na základních školách. Takže když to zjednoduším, tak v podstatě by se tyto děti lidově řečeno vybržďovaly. Určitě. Pane řediteli, ministerstvo školství přišlo s nápadem inkluzivního vzdělávání. Jaký je váš názor na tuto problematiku? No přiznám se, že mě to trošičku překvapilo. Nejenom mě, ale v podstatě většinu pedagogů, obzvlášť ředitelů škol, kteří tohle to budou muset realizovat, budou to muset v praxi uvádět do života. Bylo sepsáno několik peticí, bylo několik ministerských schůzek a v poslední době dokonce si vyžádali asociace pedagogů základního školství a pedagogů středních škol, paní ministryni, kdyby jim šla vysvětlit tento postup, co si pod tím vlastně představuje. Dvakrát se tam údajně snad ani nedostavila. Tento projekt mě připadá od samého začátku nepřipravený. Nachystal to někdo na základě rozhodnutí někde v Bruselu, aniž by vzal v úvahu naši vzdělávací soustavu, která patřila vždycky mezi ty nejlepší v Evropě, nebo nechci říkat dokonce přímo ve světě. Když se dělá nějaká změna ve školství, udělají se nějaké pokusné ověřování a podobně. Tentokrát se neudělalo nic a najednou ejhle, my jsme se dozvěděli, že bude změna zákona, že bude inkluze, že se budou začlenovat děti, které mají výrazné postižení. Dovedete si představit dítě s výrazným postižením, který tam máte jedno nebo dokonce až do čísla čtyři, až čtyři v té třídě, jak s ním děláte individuálně, co bude s tím zbytkem žáků. Takže to nebude trest jenom pro kantora, který si bude muset připravit hodinu. To bude za trest pro děti s tím postižením, ale bude to za trest i pro děti, které budou zdraví. Proč za každou cenu otravovat život těm postiženým a nenechat je v menších skupinkách jít jejich tempem? Proč to za každou cenu lámat? Tím hlavním důvodem totiž byla stížnost 18 ostravských rodin romských do Bruselu a v podstatě Štrasburg rozhodl, že se nějakým způsobem musí změnit soustava naše vzdělávací. Skutečně se udělalo maximum, ta se změnila. Proč pořád se o tom mluví? Proč se to pořád nějakým způsobem likviduje a bourá se zpátky to, co u nás zaběhli, to, co funguje? Jak by tedy vypadala ta inkluzivní třída? Jak byste tuto situaci řešili personálně? No, ono bude záležet vždycky na tom postižení, které děti tam jsou, protože už v dnešní době inkluze probíhá. I když se teďka mluví o těch výrazných postiženích, já si nedokážu říkám představit autistu nebo dítě s velkým postižením, ale my tady máme třeba vozíčkáři, kteří jsou v jednotlivých třídách zavedení. Máme tady děti, které mají nějakou dyslexii, dysgrafii, ADHD nebo nějaký jiný postižení. Takže tam u těchhle není problém. Problém je u těch skupin, kde to bude problematicky. Navíc u dětí, které mají IQ, respektive snížený intelekt, co s nima budeme v té třídě dělat? Jestliže se zruší příloha k rámcovému vzdělávacímu programu, tak se zúží vzdělávání. To znamená, děti, dejme tomu ve druhé třídě, no v první třídě, budou počítat teda do 100 a 4 z nich budou počítat do 20. Dovedete si představit, jaká bude písemka, dovedete si představit, jak bude vypadat zkoušení, dovedete si představit, jak to bývá v hodině, všichni budou počítat do 100. Jenom 4 budou počítat do 20. Nepovede to k tomu, že ty děti se na ně budou potom poukazovat? Nebude lepší tyto děti vzdělávat tam, kde je jim dobře, kde se cítí bezpečně? Tady tímhle to bezpečí ani těm postiženým dětem neposkytneme. Takže v podstatě ty děti, ta skupina těch zdravých dětí a skupina těch postižených dětí by se navzájem vybržďovaly? No, nedá se říct vybržďovaly. V podstatě ti slabší by toho moc neuměli a ti rychlejší, ti, kteří na tom budou dobře, tak ti by museli počkat, až se doučí ta slabší skupina. To znamená, ztratil by fůru času. Když jsme, že hodina má 45 minut, 10 minut na začátek a konec hodiny, zůstane vám 35 minut a si představte, že tam máte 4 děti, kde paní psycholožka napíše věnovat se zvýšenou péči 5 až 10 minut v hodině. 4x 10 je 40, no my jsme se ani do té hodiny vlastně nedostali. A co s těma zdravýma budete? Já jako rodič zdravýho dítě bych se bouřil, že to skutečně ministerstvo školství tentokrát nezvládlo a šláplo vedle. Těší mě, že v tuto chvíli už paní ministryně zatím pozastavila, a když se podíváme na křik okolních krajů, ať už je to Olomoucký, Pardubický, Královéhradecký,
Vysočina, tak Moravskoslezský, vím, že už i na Jihomoravském a na Zlínském o tom jednají, že se bouří. To je poprvé, co se vzbouřili kraje proti rozhodnutí ministerstva, to ještě bych řekl, že ze stejné strany, jako je vlastně paní ministryně, pan ministr. A na vaší speciální škole je vzdělávání nastaveno jak? Tak vzděláváme se tedy podle školního vzdělávacího programu pro lidce mentálně postižené. Mluvíme pořád o základní škole praktické. Ale máme zde nabídku spoustu speciálně terapeutických místností. Máme zde bazální místnost, kterou využíváme buď to skupinově nebo individuálně právě pro žáky, buď to hyperaktivní, hypoaktivní. Využíváme je pro dramatizaci různého vyučování, ať jazykového, matematického, výtvarného. Máme zde muzikoterapeutickou místnost, kterou zase využíváme v rámci výchov. V rámci i tělesné výchovy, v rámci hudební výchovy, ale hlavně v rámci terapeutických metod. Naše děti se zde učí třeba logopedii, protože máme takové speciální pomůcky, které reagují na sílu hlasu. Ano, dítě, které šeptá, nemluví, je bojácné, je hypoaktivní a vidí, že když vysloví hlásku důrazněji, se mu rozsvítí barevný vějíř, nebo mu zahraje něco písničku, nebo mu něco tam zanotuje, nebo jsou tam tóny, které má rádo, tak se více snaží. Tím pádem vlastně u něho dochází k dechovému cvičení, dochází k cvičení mluvidel a vlastně k tomu většímu vývoji řeči. Ano, potom máme vlastně keramickou dílnu, což tedy už je i na základních školách, ale my i keramické práce využíváme v rámci výuky. Ano, na rozvoj hrubé motoriky, na rozvoj jemné motoriky a spoustu dalších věcí. Myslíte si, že takovýto komfort by mohla nabídnout i normální základní škola pro tyto děti? Mohla by je nabídnout v případě, že by měla dostatek financí, ale nikdy nebude mít dostatek lidí, kteří tyto terapie mohou dělat. Jestliže má učitel jednoho sdíleného asistenta a má na starosti třídu o 20 dětech a nevím, jestli může mít 4 nebo 5 žáků se speciálně vzdělávacími potřebami, nebude mít šanci, aby tyto metody aplikoval ve své výuce. Nyní se ale ještě vrátíme k inkluzi. Vy jste mluvila, že inkluze funguje v ostatních zemích mimo Českou republiku. Jakým způsobem? Těch modelů je hned několik. Já bych tedy mluvila z vlastní zkušenosti. Když jsem absolvovala stáž ve Velké Británii, kde inkluzivní vzdělání opravdu funguje. Ale nutno říct, že tam je vlastně inkluze nastavená tak, že hlavní slovo a rozhodné slovo tam má rodič. Rodič se může rozhodnout, jestli bude své dítě vzdělávat inkluzivně, anebo v systému speciálního školství. Tyto dvě linie školství tam jsou. Rodič, který se rozhodne, že bude své dítě vzdělávat inkluzivně, své handicapované dítě, tak má všechny možnosti. A škola tomuto dítěti přidělí osobního asistenta, který vlastně je na pozici asistenta pedagoga u nás, jenže je jen pro to jedno dítě. A tento asistent vlastně pracuje s dítětem celý den. Od toho, že ráno si vlastně vyzvedne dítě od rodiče, celý den je s ním ve třídě, celý den pracuje pod vedením pedagoga, až po tu dobu, než ho zase odpoledne předá rodičům. A v tomto případě má inkluze opravdu význam. A velice důležité je tam i způsob komunikace zdravých dětí s postiženými. A v Anglii, což tedy jsem opravdu velice kvitovala a co se mi velice líbilo, celá populace, to znamená populace zdravých i postižených dětí, zná znak do řeči. To znamená, že děti zdravé rozumí dětem postiženým, těm dětem, které nemluví. U nás se velice často stává, že děti, když si nerozumí, tak se stávají terčem posměchu. A to si myslím, že je velkým nedostatkem, že vlastně zdravá populace není naučena na komunikaci s postiženými. Měla by se inkluze ještě připravit a měla by se dlouho připravovat. No a jak by tedy ta inkluze vypadala u nás v České republice? Znamenalo by to, že 1. září určitého roku by všechny děti handicapované šly na základní školy a vaše škola by zůstala prázdná? Toho se právě obáváme a v tom je právě ten rozdíl.
V Anglii zůstávají školy inkluzivní i neinkluzivní. U nás vlastně je to směřováno k tomu, že by měla být zrušena příloha pro lehce mentálně postižené. Oni a řeči tím vlastně plyne to, že řeči, které jsou o tom, že nikdo neruší základní školy praktické, oni postupně zaniknou. Protože jestliže nebudeme mít přílohu pro lehce mentálně postižené děti, tak nemůžeme přijímat nové, nemáme je podle toho učit. Rodič tudíž nebude mít právo nebo ani možnost si vybrat, do jaké školy ho své dítě musí dát. Musí být v základním proudu, protože jinou možnost tady nemá. V tom vidím ten velký rozdíl mezi jinými zahraničními modely a modelem, který se snaží nastavit u nás. Ministryně školství Valachová inkluzi, dá se říct, odložila na 1. září roku 2018. Co to znamená? V jaké fázi tedy inkluze je u nás v republice? Tak to mi udělá opravdu velkou radost, protože původní myšlenka byla, že by inkluzivní vzdělávání mělo začít od 1.9.2016. Tím, že vlastně inkluze byla odložena, vlastně vyhověla požadavkům odborné veřejnosti a také požadavkům asociací krajů, protože, jak je známo, některé kraje již vyjádřili svůj nesouhlas s inkluzivním vzděláváním. Jsem ráda, že i Olomoucký kraj byl mezi nimi. Taktéž se domnívám, že paní ministryně vyslyšela doporučení našeho pana prezidenta, který doporučil, aby tento projekt byl pilotován. A toto bylo zřejmě tím spouštěcím momentem, kdy se paní ministryně rozhodla odložit počátek inkluzivního vzdělávání s tím, že po 2 roky bude projekt pilotován a výsledky pilotování ukáží, kam půjdeme dál. A kam tedy půjdeme dál? Kam si myslíte, že se to bude dál ubírat? Já pevně věřím, že přebereme anglický model a že budou existovat jak školy inkluzivní, tak budou mít rodiče možnost vybrat si školu i praktickou. Že nebude zrušená příloha pro lehce mentálně postižené žáky, že to nadále bude existovat a že rodič se bude mít právo rozhodnout, kam své dítě přihlásí do školy. Paní Slouková, vy máte dítě, handicapované dítě, které chodí na tuto speciální praktickou školu. V čem si myslíte, že jsou její hlavní výhody? Hlavní výhody vlastně toho studia a možnosti, že ten syn může studovat tady na té škole, jsou především v profesionálním přístupu vůči těm dětem. Protože si myslím, že tady jsou vlastně postaveny úplně ideální možnosti vzdělávání a pomoci těm dětem rozvíjet se strašně dál a dopředu. V jedné věci je to, že vlastně je malý počet dětí ve třídě a v další věci je to obrovská zkušenost paní učitelky, jak pracovat s těmahle dětma a jak vlastně každé to individuální dítě, které má svoje potřeby, vést dál tak, aby vlastně ty pokroky v tom vzdělání byly co největší v možnosti toho dítěte, které může vlastně zvládnout. A dovedete si tedy představit, kdyby váš syn byl po vzoru inkluzivního vzdělávání zařazen do školy hlavního proudu a učil se se zdravými dětmi? To si absolutně nedokážu v případě našeho syna představit, už proto, že má vlastně o rok mladší sestru, která je vlastně vzdělávaná v základní škole a vidím, jak je to i pro ní obtížné v počtu 30 dětí ve třídě. Absolutně si neumím představit, že by ten syn byl vlastně v takové třídě integrován a vzděláván. A hlavně si myslím, že je to i o tom, že vlastně ty děti, ani ta společnost není připravena na to, ještě neví, jak se k těm dětem postiženým chovat. A vím, že už teď máme vůbec problémy, když se synem vyzvedáváme dceru ve škole, že ty děti, aniž by za to mohli nevědět vůbec, jak se k těm nemocným dětem mají chovat, a to by se mělo vlastně spravit v první řadě, nebo ty děti by se to měly naučit. A potom bych si to možná dokázala představit, ale to by zase musela být třída, dejme tomu, opočtu 10 dětí, což je nereálné v současné době. Jaká je podle vás spolupráce s pedagogy této speciální praktické školy? Spolupráce s pedagogy je úplně výborná, co se týče vlastně toho vzdělávání u mého syna, kdy vlastně syn potřebuje maximálně nebo obrovskou přípravu, co se týče vlastně té výuky a u něho se nehodnotí velké vlastně kroky, které zvládne ve vzdělání, ale počítáme každý kruček, každý pokrok dopředu a proto je strašně důležitá jednak ta profesionální příprava ze strany pedagoga, jednak vlastně empatie obrovská, aby věděl, jak to dítko vést dál, jak ho motivovat a samozřejmě i důležité je to, že paní učitelka se na mě obrací s veškerými vlastně dotazy, s tím jedním cílem, který máme společně, jak já, jak paní učitelka, aby se podařilo toho syna vzdělávat co nejlépe, aby vlastně ty kručky a pokroky dělal pořád dál a dopředu. Takže ta spolupráce je perfektní, to si nemůžu absolutně jako rodič stěžovat.
Teď se omlouvám za trošku osobnější otázku, ale jaké má váš syn postižení? Jakým způsobem je handicapovaný? Syn má dětský autismus a s tím, že vlastně jeho postižení je ještě v oblasti lehké mentální retardace. A mezi jeho dovedností patří to, že třeba umí počítat, umí číst, i když s obtížemi ale umí, ale zase máme třeba velké problémy ve verbální komunikaci a máme velké problémy zvládat nějaké situace, které nejsou dopředu dané. To znamená, pokud se jede na výlet, pokud je nějaká změna v rozvrhu, prostě věci, které nejsou pevně dané, tak ty zvládáme hůř. Takové byly názory ohledně inkluze ředitelky speciální školy, ředitele základní školy, rodičů a asistentky pedagoga. A v jaké fázi se nachází inkluze teď? Ministrně školství Kateřina Valachová prodloužila pilotování do roku 2018. Šimon Švůb, Mohelnická televize.